Ahoj šlemy, tak vás zdravím z další tour Mental Refresh. Vyrážíme z Ramsové, což je tamhle. A jdeme na start na Šerák. To je tamhle. A je tu s náma hrabě Štěkula, kterého můžete vidět tady. A máme krásné počasí, sluníčko svítí, obloha je modrá, ptačci zpívají. Takže vše, co máme, vše, co potřebujeme, to máme. Můžeme pokračovat. Zatím čus. Tak jsme tady na vrcholu hory Šurák. A jak už je z názvu zřejmé, je tady vyhlídka do celého šurého kraje. A mám k tomuto místu jednu takovou historku. Tamhle v hospoděce tady za rohem, tak je to jediné místo na planetě, kde mi chutnalo pivo Holba. Protože pít pivo Holba, to je opravdu volba, ale tady bylo celkem dobré. No, ale jediné druhé místo, kde jsem to pivo pil, bylo na festivalu v Rymařově a tam to byl spíš vyplach z kýbla, tak nevím. Tak jak budete mít cestu kolem, zkuste a dejte vědět. No a my budeme pokračovat směrem tamhle na Keprník. Tak zatím zdarec, vy šuráci! Tak jsme tady na vrcholu hory Keprník, 14 000 metrů nad mořem a to už je taková výška, že ani stromy tu nerostou, mají tu s tím trošku problém a chcívají. A tam ta borovice skrč, co tu roste, to je invazivní nepůvodní sajrajt, který se prostě tady už likviduje teďka, protože zavazí až škaredy. Tak, tam jsme byli na Šuráku a budeme pokračovat tamhle směr Prdět. Tak, je to tu paráda, podmínky na rozdíl od stromů pro lidi naprosto optimální. A tam půjdeme zítra. Čest! Jsem tu já! A je tady výhled. Je to tady skoro 1500 metrů nad mořem. Ještě výška. Tady je Andéry, 150 metrů, tak máme nejvyšší borovice. Tamhle. Vy si tam sednete, zavřete na tu špicu. Tak si na to vzpomeňte. A jinak legenda praví, že Prdět měla ještě svou sesterskou horu Smrdět. Akorát ji udělali obřízku a tak z toho vznikly dlouhé sráně. No a taková věc, když máte bombu klížou a ještě na svůj zbytek, tak z toho Nazdarec. Tak závěrečný vstup z této akce. Jsme s Darcym nad Ludvíkovem. Máme tu krásný výhled na kopec, kde jsme byli, kde bylo mrtě lidí dneska a na údolí Bílé Opavy, která míří do Vrbna. Tamhle za roh a tam jdem teďka, protože jednak nám došel plyn a Darcym došly granule a navíc je tu lidí v ten státní svátek jak srandy v cirkuse. Takže jsme si zkrátili trasu, šlápli jsme do bod a valíme směr Vrbno, takže tímto se loučíme a nezapomeňte jasnou mysli, lásku v srdci a slunce v duši. Čest.